Hej ho lidi, vítám vás v dalším partu mého Let's Play na hru No One Lives Forever 2 In Harm's Way. Tak, skončili jsme minule tady v této těžké pasáži. Došel jsem nahoru, ale zmizely dveře, takže snad se mi teď podaří dojít nahoru, aniž by zmizely ty dveře. O, oh, jsou tu! Uložím. F6? Jo. Pamatuju se. Zavřu. Tak. A jsme tady. Neuvěřitelné. Hned na první pokus. Už nevím, kde jsem naposledy natáčel. Jak si to dělat druhým? Jo. Schovej se. Kde se mám schovat? Tady. A počkáme. Nejsme vidět, protože je tu ta značka. Ambushed. We lost the horse shipment. Curse them! They pushed us too far this time. Return to base immediately. We must prepare. Brem, bring the girl to my office. I will see her now. Tak musím do kanceláře. Ale už jsem v kanceláři, takže nikde asi nemusím jít. Tak, zavři ty dveře. Dobré. Splněno. Dáme F6. Pro případ. Kde mám jít zpátky? Aha. Počkat, já zavřu radši, aby mě nikdo neviděl, už se tam jeden díval. Ambushed. It was those evil alliance bastards. We lost the whole shipment? Backpack managed to save 2 cases of sparkle soda, but they got all the ice cream and candy. Curse them! They pushed us too far this time. Return to base immediately. We must prepare. Even if I did work for this harm company, how could I be guaranteed of your qualifications? I'm told that Evil Alliance has an office in the area. I wouldn't know. But please, go on. Well, what if I were to bring you the contents of their safe and wreck their operation? Let's just say that if I were responsible for hiring people for an organization like the one you described, I would be very impressed by such a bold display. I'll be right back. Here's your stupid purse. I can't believe you made me stand here with that girly thing. It's unseemly. Quick, grab those wanted posters before someone recognizes us. No, takže musíme nějakou alianci zla zlikvidovat, trezor ukrást a vemu si svoji peněženku. Takže potřebuji nějaké plakáty strhat, tady jsou. Dobrý den. Where is that idiot woman? She was supposed to be here. Please! Help! I see you! You're under arrest, I tell you! You under arrest. Dobře, ještě 7? To je dost. A kde jsou? Já je tu nevidím. Tu je. Něco. Pistol bych si vzal, ale nemůže je zabíjet, že? Oni, myslím, vyvěšují ti Poldovi. Postupně. Když mě zrovna nehledají, tak je vyvěšují a já je musím strhnout, samozřejmě. Taky no, vidíte, jako nějaké ažbat, šuše, šat, kino. Tu něco je, ale nic tu není. O, tam je plakát, už vidím. Ty jsi mě zasekla, sakra! Kde tu Polda? Vidíte, co se stane, jak vás někdo zasekne.
budu muset vystřelit a tím ji zabavit. Dobré. Já jsem to vyřešil, víte, jak to chodí. Vyřešit, to je hlavní věc. Tak, jdu si pro ten plakat. Já vím, že i ti lidé někdy berou. Dobrý den. Chci zkušenosti. Nebijte mě. Tady má plakat, idiot. V ruce ho má. Počkám, než se mi sledovanost sníží. Stačí si udělat kolečko. Až utichne dynamická hudba. Jsem v pasti. Super. Jsem tu snad ještě nebyl? Když vždycky všechno sbírám. Tak, hudba utichla, takže se to uložím. You under arrest. I see you too. Zkuste se dostat odtamtud. To je hrozná mise, prostě musíte čekat, než tu vyvěsí, sakra. Vyvěste to. To je něco. Už mě viděl. Buďte milosrdní. Počkat, tu dozadu můžu, že? Nemůžu. Musím vypačit zámek, ne? Nebo něco. Něco takového. Dělejte poldové. Některé mise fakt tady jsou. Tady máš ten plakát, dej mi ho. Dej mi ten plakát, dej mi ho. Ten tu stojí jak nějaký přibity. Ani mě nevidí. Tady je. Plakátek. To nemyslíte vážně, ještě pět. Tam byl jeden, viděl jsem ho, nejsem slepý. Tak čtyři ještě. La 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 la. Už běží za mnou. Vio. To musím otevřít. Svařečku potřebuju, ale... Já nemám svařečku, nemám. Cože? Policajt. Hledáte mě snad po celém městě, tyjo. Go to jail. Ahmed. A tu je nějaká taška? Ne, není. Where are you? Schoval jsem se. Oni jsou za tou stěnou.
Na. F6, F5, F6, že? Jo, dobré. Nikdo? Tam je. Vyvěšuje plakat. Dí. On se jde podívat na ten plakat. Jdi dál. Vyvěš ho tady někde. Budu jednou Poldu sledovat a jeho vývěšky. Stop right there! Ne. Buďte milosrdní! Banan nemám, jak tě mám podkopnout? Ještě tu jeden Polda. O, plakat, nový plakat. Uložit. Buďte milosrdní. Už jen jeden plakat. Jak to, že? Někdo strhnul? Za mě? To je dobře. Bych si mohl počkat a by to strhávali za mě, vyvěšovali a strhávali. Haha. Harry. You there. I bring word from Kamal. He wants to meet you. Sadly, I forgot where I saw him. You'll have to find him yourself. Like you, I am a victim of injustice. I have been driven away from my precious gate by nasty policemen. I realize you must find me irresistible, but I'm tired of talking to you. Go away! Zase musím najít Kamala. Please. Ona má ten plakat, aha. Ona ho strhla. Tak jdeme najít Kamala, nevím kde je. Prohledáme to tu. Pane Harry. Mám tušení, že... Co je tohle? Pomocný odpalovač, šipky. Nevím, jak se mění munice, ale... Já vím, že mám tohle otevřít, ale on mi právě na to dá ten svařák. Proto ho musím najít, abych to mohl svářet. A Poldové mi v tom zrovna moc nepomůžou. Tady je Kamal. Snad se tu neobjeví. Ten to zabil. Ježišmarja, tyhle styl mise jsou... A teď mě nemůžou najít. Jsem... ve stínu. I když vykukuju, tak jsem ve stínu. Víte, jak to myslím. You can't run forever. Ale můžu žít dvakrát, že? No one lives forever. Teda nikde nemůžu říct. Jdi si svou cestou, ano, přesně tam. Tam jdi. Doprava bych ti radil, ano. Tak, F6, snad mě neuvidí tenhle. There's an out of order phone booth near the movie theater. I left a package for you. The combination is 32, 46, 27. Good luck.
Dobře, tak mi řekl kombinace, jsem myslel, že svařák jsem tam měl. Nebo ho tam najdu. No. Agentko Archerová, Aliance zla má velitelství ve starém kině přes ulici. Předpokládám, že se to hodí k jejich teatrálnímu, příliš dramatickému modus operandi, co to je za slovo, byl jsem schopen získat nakres stavby a označit místa, kde by výbušniny způsobily největší poškození. Budete muset najít výbušniny přímo na místě. Kamal, Santa pro vás poslal tento balíček. Ano, to se uvidí. Ta mise je docela malá. Jo, mám svařečku. Ne, ta mise, ta oblast je docela malá. Svařet. Svářej to. Uvidíme, co to, jo. Svářej, co to dá. Uvidíme reverenda. Já nevím, co by se mohlo rýmovat. Co to dá? Dobře. Tahle oblast je, kde se nespavnují nepřátelé, takže tu je můžu v klidu vystřílet. Muvanka tady... Nepřečtu. Vystřílíme je všechny do jednoho. Tam je první bomba, ano. Tady máme nějaký náboje, fujeme, ano. Ano. Udělej poplach. Hello. Poplach. Tak, prohledáme. Mě to je jedno, nerespavnuji a mám nejlehčí obtížnost plus dost životů. To dělá, jako by to tělo bylo tady. Tak. Hararari, farahi, ojora. Odkud jste se tu vzali? Kombinace trezoru. Ano, trezor taky najdu. Tu jich mluvilo ale víc než jeden. Jo, to dlouhé prohledávání mě štve. F6. Co tu máme? Popelník. Vínko červené nebo bílé? Jak se tu opakují ty modely? Ty jo. Ale dobré. Tyto vybuštiny. Aha, tak už mám vybuštiny, to je super. Tu jsem byl, tu jsem nebyl. Ještě tady jsem to neprozkoumal. Dozajista celé. To už jsem četl, ne? Vím, že tu je jedna tajná místnost, snad ji najdu. Něco nejde vzít. Omračovací zbraň v maskáře. To je tady ten elektrický ten. Elektrický obušek. Tu je něco. Tu jsem někde nebyl, jsem říkal, že jsem nebyl, ale kde jsem to říkal, kde jsem to hovoril, jo tady, jsem byl, opravdu chci tady v této oblasti prozkoumat všechno, v této budově, dobře, jdeme dál. Tady maskérna nebo co? Tu bude něco, sadím se, že tu nic nebude. Někoho slyším chrapat, takže to bych mohl omráčit pistoli. Ano, tajná chodba. A jedna přímo na bombu tady.
Keanu Vodíkové. Keanu do Vodíkové, tak. Tu nic. Mohli slyšet. So, show yourself. Viděli jste světlo, ale to světlo nebylo tak, jak se zdá. Umíš uhýbat? To je dobrý. Dobrý umět. Hodně dobrý. Dobře. Zkoumáme tady něco. Nic, nic, klíč, nějaký šautrpaka, lauter. Tak. To je zablokované, to je ten východ z toho kina. Jo, půjdu dolů. Tady je ta tajná místnost totiž. Počkat, tady tohle to nějak, jo. F6. Tady je něco, tím se to asi zavírá. Vidíte, tajná místnost. Ale nevím, jestli... Jo, tady, super. Můžu se zavřít. Tady by mohlo ještě něco být. Jo, bombu. Tak jsem tu stejně musel jít, položit tu bombu. A já jsem nepamatuju, že bych tu šel při prvním hraní. Do téhle tajné místnosti. Ale dobré, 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 dobré. Tak, teď jdeme do druhého patra. A ještě prozkoumáme tady záchody. Možná tu najdeme nějakého nepřítele. Dobře, tak ne. Aspoň jsem si nabil, pravím. O! Dobrý. Jdeme na vrch. Trezor někde. To nic nebude. Proč hudba utichla? Loop skončil. Nic. To nemůže být kino, to je divadlo. To je divadlo, to je fietr. To by mělo být někde. Tady opatrovíš ještě musím. Někde tu musí být schody. Já jsem blbej snad? Jdi dolů, abych věděl, odkud jdeš. Jo. Jsem si nevšiml dveří. Nic si nepromítal. To není kino taky, že? Další bomba. A tu poslední na tu... To už vím kde. Jestli jsi mě nevšiml dřív. Nic. Nic, ale ten trezor. Ano. Kde jsem ho našel.
Dobré zprávy, čas pomsty už přišel. Ředitel činnosti Harmus si rezervoval 30 sedaček na úterní představení. Můžeme je přepadnout, jakmile začne show. Prosím, poučte muže, aby vystříleli jen tolik nábojů, kolik je náš týdenní příjem. Kvalitní. To je vtipné, čist si ty dopisy. Škoda, že není víc cutscene jako v jedničce. Tu je myslím jenom 50 nebo 40 minut. Co máme? Vidíte jenom 3 vybušniny. Tu, co jsem dal úplně dole, ta byla navíc. Tady, v úkrytu filmu Aliance zla, no. Takže ještě tu první a ta vím, kde je. Naštěstí. Naštěstí vím. Skoro 30 minut. Aspoň jsem došel dál než předtím, to jsem fakt ty dva party trochu projel takzvaně. Projas. Jinak vyšla slovenština na Call of Duty Advanced Warfare a to už jsem zrovna dohrál, takže docela blbý. Že tak pozdě. No ne pozdě, lepší pozdě než nikdy. Máme 7000, můžu si něco vylepšit a vylepším si. Teď bych měl vypadnout nejspíš. Hráč, co si vylepším? Co vylepšuje vybavení? Vyšší efektivitu tvého vybavení, nepotřebuju vybavení. Stamina, zdraví, vylepšuje. Já spíš potřebuju brnění vylepšit. Protože ke zdraví se mi většinou nedostanou, když mám vysoké brnění, že jo. Zlepšíme na experta. Kapacita, munice, té mám dost. Přesnost, 400%! Tak to se hodně zpřesní, tyjo. 700%? Tyjo. Střelba, teda zbraně. To malo vyšuje. Tak jasně, dám si střelbu. Přesnost na 400%. 1000%? To budu střílet úplně přesně. Nevadí, teď už nic nemůžu. Kromě těch, co jsou. A ty jsou za 1000, mám 900. Takže teď jsem přesný. Jako fakt, jako. Už si to ani nemusím vylepšovat. Dobrý. Jakým vchodem mám vyjít? Tím zadním? Dobře, uložím si to. Počkám, až zmizí to uložení. Možná to dělá ty problémy. Že mi to pak spadne hra při načítání. Snad mi to tady nespadne teda. Kapitola 7, dvojitý kříž, dokončena. Tak prosím, ať mi to tady nespadne. Točím 28 minut, takže... By to bylo blbé, kdyby se nějak posral záznam. Dobře, neposralo se to. 8. kapitola, umění vraždy. Impressed? You're hired. It's an entry-level position, but I think you'll find the salary and benefits very competitive. Welcome to Harm. To vše? Abych už i ten part ukončil, jsem už tak... Dál. Jsem vlastně tam, kde jsem začal, když se to tak vezme. Jsem tam, kde jsem začal. Ale to vůbec nevadí. Takže uložíme. A nasledující part budu točit hned po tomhle. Takže určitě super. Aspoň se nestratím. Takže to by bylo pro tento part vše a v příštím partu čau.